Zažili jste někdy už ten moment, kdy se s někým bavíte a uprostřed konverzace vám dojde, že už ten člověk s vámi do další kapitoly života nevkročí? Bavím se o situaci, kdy se s tím člověkem nejlépe znáte celá léta. Takový to v pohodě, zažili jsme si spolu svý a byla to zábava. Známe se dlouho a nepřeju ti nic špatného, ale v podstatě si ten samý člověk jako před lety, akorát jsme o něco starší. Myslím, že dál se musíme každý pohnout po vlastní ose. Vůbec nevím, co to vlastně pořád děláme, už nejsme na střední, ani nám není 20, 30, 40. Jedna věc je, pokud si člověk udržuje takový ten mladistvý elán, energii, koníčky a chuť do života. A nebo z opačného extrému, pokud si s sebou v životě táhne něco, s čím se člověk jenom těžko dokáže vyrovnat. Trauma v životě nebo v dospívání vědecky prokazatelně brzdí emocionální vyspělost. Ale pokud někdo pořád dokola řeší nepodstatné věci, tak kde je ten duševní rozvoj?